Na sklonku září roku 1944 se sovětská vojska útočící ve směru na Nukelský průsmyk a s nimi příslušníci 1. československého armádního sboru dostali za neustálých bojů na dosah státní hranice bývalé Československé republiky. Po 3 týdnech trvání karpatsko-nukelské operace tedy vojáci postoupili tam, kam podle původního, nereálně optimistického plánu měli dorazit poblezem Zatřiny. Museli krok za krokem překonávat silnou německou obranu, vybudovanou na hřebenech karpatského horského masivu. V sestavě československého sboru útočili také příslušníci 1. československé tankové brigády. Jejich tanky se zúčastnily osvobození města Dukla a měly rozhodující podíl na zničení německé obrany na hoře Hirova, jednom z nejvyšších opevněných bodů v celém pásmu operace. Němci tady útok tanků vůbec neočekávali, protože terén tu byl pro jejich použití zcela nevhodný. Vojáci Wehrmachtu zde však poprvé použili novou protitankovou zbraň – pancéřovou pěst, kumulativní střelu schopnou prorazit pancíř tanku. Ovládnutí Hirovy hory tak stálo životy několika československých tankistů, kteří v zasažených tancích uhořeli. Raněn byl i nadporučík Richard Tesařík, který útok vedl. Podpora tanků však umožnila kulometné rotě Arnošta Steinera ovládnout vrchol Kóty. Tento legendární velitel prošel nezraněn všemi boji československé jednotky v první linii a obdržel 7 válečných křížů. Během následujících dnů provedli Sověti masivní útok letectvem i tanky na polskou obec Tylava a současně vyprostili z obklíčení svůj 1. gardový jezdecký sbor. Tato elitní sovětská jednotka totiž před 2 týdny uvízla v německé obraně, když prorazila kupředu rychleji než sousední vojska. Z obklíčení vyšla teprve, když se fronta přiblížila k Dukelskému průsmyku. Dukelský průsmyk je v podstatě jen mělké sedlo v jednom z horských hřebenů, nalézající se ve výšce 500 metrů nad mořem. Umožňoval armádě relativně nejsnazší přechod celého karpatského masivu. Jeden z klíčových bodů bránících přístup k Dukelskému průsmyku vybudovali Němci na tomto návrší. Z geografického hlediska není tento kopec nijak významný a na mapách neměl žádný název. Proto byl ve vojenské terminologii označován jako zemná výšina. Aby bylo vůbec možno zaútočit na Dukelský průsmyk, bylo třeba zničit německou obranu právě na této bezejmenné kótě. Podmínky pro útok byly nesmírně komplikovány neustálými dešti a silně rozbahněným terénem. Tady, když vojáci útočili, tak některý se božil až po kolena do bahna. No jaký útok? Se tam plazili pomalu v podstatě. Všichni zabláceni až já nevím jak. Přes otřesné podmínky vojáci opakovanými útoky Kótu dobili a otevřeli tak cestu k hranici. O rozhodující průlom se měli pokusit tankisté československé tankové brigády. 11 tanků se samopálníky mělo vyrazit z této polské vesnice Zindranova. Útok byl několikrát odložen pro nepřízeň počasí. Nejhorší byly situace vlastně v tom vyčkávání, než k tomu útoku vlastně dojde. Poněvadž tady na tomto úseku jsme čekali vlastně 3 dny pro nepřízeň počasí. Předtím 3 dny pršelo, potom taky podle toho ten terén vypadal. Ranní dlouhé mlhy a tak dále. Ohromné napětí, nervozita mezi posádkou. No a skutečně před útokem jsme dostávali, a hlavně to měl velitel na starosti, dávku kořálky, vodky jako. Nikdo nebyl opilý, to se nedá říct tady, ano. Ale byla to droga, nebo ať si to pojmenujte, jak chcete. Cigareta se zapalovala jedna od druhé, to je pravda. Každý kouřil naplno. To se nějak ty nervy museli uklidnit. To takhle bylo. Rozkaz k útoku byl konečně vydán ráno 30. září. Než jsme vyrazili, tak nám velitele právě do každého tanku dali československou státní vlajku. Byly to takové střední vlaječky, že kdo se první dostane na hranice, takže vstýčí vlajku. No tak to víte, většina, každý se snažil, aby tam byl ten první a tu naši
tu naši vlajku tam stýčil na těch hranicích. My jsme prostě počítali s tím, se dostane, že tam se dostaneme, protože to není daleko. Když se podíváte tam jako na to bojiště, tak to byly pár stovek metrů jenom ve skutečnosti, když tak veme. Jeden z tanků v útočící sestavě řídil Vladimír Palička. Samozřejmě Němci po nás palili tak silně, že pěchota, která nás podporovala, byla odříznuta. Zásah, co jsem dostal, tak to byl zásah do předního příklopu, to je v podstatě do řidičského příklopu. Tím mě vyřadili v podstatě, tak říkajíc, oči tanků. Nevidím! Tak jeď takhle pořád rovně! Najednou cítím prostě nějaký takovou ránu a motor mě zhasl, tak mačkám na spoušť a ono nic. Že byl řidič Vlaďka jako ticho, tak jsem se ho ještě zeptal, Vlaďku, není ti nic, on pláne. Tak jsem mu říkal, Vlaďku, vyskakujem. Hoříme! Kluci, ven! Já jsem ještě stačil vyhodit vlajku, aby ta na sestátní vlajka neshořel. Jsme přijeli, doběhli zpátky k tomu našemu praporu, tak jsme zjistili, že nemáme ani jeden tank. Všechno to tam zůstalo. Prostě tak já jsem skončil tady neblaze. No, měl jsem tank T-34 s kanonem Raž 85, ten moderní. Toho bylo strašně mi líto, toho tanku, že jsem ho ztratil. Některé tanky nebyly zničeny palbou, ale zapadly v rozbahněném terénu. Takto byl vyřazen z boje i tank, jehož velitelem byl Bedřich Opočenský. Bohužel, já jsem plakal. On říká, že měli stek jako to, ale já jsem lítosti plakal, že se nám to nepodařilo ty hranice dosáhnout. Oni nám i hoši říkali, že jsme jako přišli, že tankista dostane buď to železný kříž nebo dřevěný, no. Řidič Vladimír Palička a jeho velitel Jiří Porazík byli vyznamenáni válečnými kříži, stejně jako další tankisté. Mnozí jejich kamarádi však útok na hranici nepřežili. V místě pod bezejmenou Kótou, kudy tehdy tanky útočily, najdeme zapomenutý hrob 4 neznámých československých vojáků. Dodnes leží rezavějící kusy rozervaných pancířů ze zničených tanků. Po nezdařených pokusech o průlom hranice přeskupilo sovětské velení síly k novému útoku a neustále hledalo slabé místo v německé obraně. Situaci kolem Dukalského průsmyku zachycuje tato ukořistěná německá mapa. Je na ní zakreslen celý průběh východní fronty v tomto období. Do mapy jsou podle informací německé rozvědky zanesena také čísla a označení jednotek Rudé armády, které v tomto úseku útočily, stejně jako československý sbor. Nabízí se otázka, zda o přítomnosti Čechoslováků před Dukalským průsmykem věděli i němečtí vojáci v první linii.
Hauptmann Anders Heinz byl tehdy velitelem jedné z rot 168. pěší divize Wehrmachtu, která sem byla přisunuta jako posila v průběhu bojů. Měli jsme za to, že pod ruským vrchním velením je tam polská legie. To se tak nějak vědělo. Ale o československé legii jsem nic neslyšel. Erwin Georg Haug byl jako příslušník tankového oddílu horských myslivců nasazen u Dukalského průsmyku proti sovětským jednotkám. Tím, že jsme na frontě jezdili od jedné divize k druhé, jsme se také doslechli, že tu jsou od Rusů nasazovány české jednotky v rámci ruské armády. A že tyto jednotky byly třikrát nebo čtyřikrát poraženy a měly být rozpuštěny. Další osudy nám přirozeně nebyly známy, protože jsme pak zase byli na jiném úseku, tam byla situace a zájmy zase úplně jiné, než že tu jsou slovenské nebo české skupiny. Ale také jsme slyšeli, že velitel té skupiny byl vystřídán a že nyní ty jednotky převzal Svoboda. To nám bylo známo. Ale já jsem přesvědčen, že to normální vojáci nebyli i my, protože jsme prostě měli jiný informační systém a byli jsme nasazováni od místa k místu. Zajímavostí je, že obojích Čechoslováků u Dukly informoval s posměchem i protektorátní tisk. 5. října se průzkumníkům podařilo u obce Barvinek chytit německého zajatce, od něhož získali informaci, že jednotky Wehrmachtu bránící průsmyk dostali rozkaz k ústupu. Já jsem potom vybral na rozkaz velitele praporu sám, osobně jsem vybíral dobrovolníky z těch automatčíků a průzkumáků, kteří potom skutečně pronikli, ta průzkumná hlídka hlásila nám, že Němci ústupují. Jejich hlídka překročila hranici 6. října 1944 v 6 hodin ráno v těchto místech. Potvrdilo se, že Němci zanechali v postavení pouze malé jednotky, které kryjí palbou ústup ostatních. Velitel praporu před svítání dal rozkaz zaútočit. No my jsme ty Němce, co byly ty krycí jednotky, ty jsme pobili do posledního muže, tam nikdo neustoupil. A my jsme potom se svítáním, těsně po svítání, jsme došli s praporem ke státní hranici toho 6. Tam bylo strašné minové pole, hluboké, tak tam jsme se prostě probili tím minovým polem, tam my ženisty udělali průchod, no a přibyli jsme doma. Mám říct, že jsem poprvé od zahájení války měl slzy v očích. To je ohromný pocit. To je ohromný pocit. Každý už chtěl být na území republiky. Já jsem sám si vzpomínám, říkám, no teď, když mě to zabije, už budu pozbený na území republiky. Že? Téhož dne 6. října přijela na místo přechodu hranic československá vládní delegace vedená ministrem londýnské exilové vlády Františkem Němcem. Tato skupina přiletěla z Londýna do Sovětského svazu už v srpnu kvůli jednání o území Podkarpatské Rusy. V delegaci byli dále například agrál Rolf Wiest. Němci před ústupem položili na hranicích nesmírně rozsáhlá minová pole. Ženisté tedy nejprve museli uvolnit průchody a zneškodnit množství protipěchotních i protitankových min. Tyto protipěchotní miny byly nejprve malým výbuchem vymrštěny do výšky asi půl metru nad terén a tam teprve explodovaly, což zvyšovalo jejich smrtící účinek. A nejhorší bylo, že Němci používali takzvaných nástrah. Anglicky se tomu říká booby traps. Oni hodně používali potom prostě
proti nástrahy proti zvednutí, víte? Odminování stálo životy mnoha ženistů. Těla vojáků, kteří v minových polích padli, bylo mnohdy obtížné odtud vůbec vynést. Na několik metrů za hranicí zahynul velitel první československé brigády, generál Vedral Sázavský, když jeho auto nepatrně vybočilo na kraj cesty, kde zřejmě zůstala přehlédnutá protitanková mina. Před ním tudy prošly tisíce vojáků a projela spousta bojové techniky. Generál Jaroslav Vedral Sázavský, který nedlouho předtím přijel z Anglie, byl nejvyšší československý důstojník, který padl v bitvě o Dukelský průsmyk a jediný československý generál, který kdy zahynul na frontě. V době, kdy se na hranicích aranžovaly tyto filmové záběry, vojáci v čelních jednotkách si už hloubili v bahně další okopy. Hned 6. října totiž útočící vojska Rudé armády i československého sboru postoupila o 5 kilometrů k obci Nižný Komárník. Toto je cesta, kudy se vojska přesunovala od Dukelského průsmyku směrem na jih. Za touto vesnicí na návrší Obšár měli Němci připraveno další obranné pásmo. Původně překvapivý ústup Wehrmachtu se nyní vysvětlil. Nová obranná pozice totiž skýtala Němcům velmi výhodné postavení. Tady se fronta zastavila na 7 týdnů. Přechodem hranic tedy nebyl průnik na Slovensku ještě zdaleka definitivně vybojován. Je nevylíčitelné, třeba už ten postup potom na našem území, že ty boje ještě byly tak tvrdé. Ti Němci totiž stále předpokládali, nebo měli víru, že Hitler má tu zázračnou zbraň a že se ta celá situace na frontě změní. Oni tomu opravdu věřili. Já si pamatuju, že naši hoši se střelili letce, ten letec se zachránil, no a když ho vyspovídali, tak on říkal, no tak Němci stejně tu válku vyhrají, my ještě máme zbraň, že se to všechno obrátí, jo. Oni byli o tom pevně přesvědčeni a nemůžeme říct, že by Němci byli špatní vojáci, jak se v některých filmech ukazovalo a dělali si z těch vojáků takový blbečky. To není pravda, ti vojáci se bránili do poslední kapky krve, do poslední kapky krve. Irmfried Kermes byl příslušníkem 253. pěší divize Wehrmachtu. Jeho jednotka byla nasazena proti pravému křídlu 38. armády, kde útočily sovětské jednotky. My jsme věděli, že tu válku už nelze vyhrát, ale také jsme věděli, že našim lidem a zemi by se vedlo špatně a chtěli jsme se pokusit, aby co nejvíce Němců, kteří byli třeba ve východním Prusku nebo i tady v této oblasti, aby ještě pod naší ochranou, dokud jsme to tu drželi, mohli utéct. V podstatě jenom proto jsme bojovali pořád tak stuha, protože jsme věděli, že můžeme našemu obyvatelstvu pomoci už jen tímto způsobem. Že by válka ještě mohla být vyhrána, tomu sotva někdo z nás věřil. Tedy bylo pár jednotlivců, kteří věřili, že oni takzvané zbraně V, které měly přijít, to byly zvláštní zbraně, že by způsobili zvrat ve válce, ale většina už tomu nevěřila. To smýšlení se tehdy neslo v duchu. Posloucháme, děláme to, co se od nás žádá. Neexistovalo žádné odpírání rozkazu, ani v nejmenším. Ale byl tu určitý tlak, vícekrát. Jak jen se z toho dostaneme? To byla hlavní starost jednoho každého, jak se dostaneš z této situace a eventuálně zdraví, vůbec zdraví domů. To byla hlavní myšlenka každého vojáka. Erwin z Cessny byl pozorovatelem minometného oddílu 75. pěší divize Wehrmachtu, která bránila v postupu jednotek přímo na hlavní ose útoku na Dukelský průsmyk. Nálada byla velmi špatná, protože jsme už viděli, že válka brzy skončí. Především jsme už neměli žádné pořádné zbraně, ani my minometčíci. Měli jsme jen jeden příděl munice, takže jsme směli střílet jenom určité množství. To je velice málo.
Přicházelo pár nacionálně socialistických důstojníků z Vení a pokoušeli se ještě vzbudit v jednotkách náladu, diplomacií a ovlivňováním, ale těm se to už nepodařilo. Byli trpěni, za zády pak eventuálně vysmíváni a víc nedosáhli. Jelikož při takovém nedostatku materiálu už se víc obětovat nedalo. V místě, kde nejvíce hrozil průlom Sovětů, byla k obraně horského hřebenu vedle Dukalského průsmyku nasazena elitní německá jednotka horských myslivců. Měli jsme speciální výcvik pro boj v lese a v zimě. A protože zde bylo hodně lesů, přemístili nás sem z Polska od Visly. Tedy my jsme byli útočná divize. Byli jsme přesvědčeni, že musíme bojovat za vlast. Za národ a za zemi. Pokud člověk něco ví o taktice a pořád jenom ustupuje, tedy pořád se musí stahovat, pak je víra v konečné vítězství velmi, velmi slabá. Ale tak úplně maličko jsme přece ještě doufali. Protože my jsme přece nebojovali za Hitlera, ale za Německo, za naši vlast, že? Především pro nás bylo hlavní, aby naši lidé doma, ve Slezsku a tak dále, zůstali ušetřeni toho, co Rusové udělali s východními Prusy. To bylo zlé. Hitler hatte bei der Truppe bereits seit der Schlacht von Hitler u vojska už od bitvy v Kurském oblouku prakticky neměl přívržence. Byla jen disciplína a to, že jsme chtěli naši vlast, tedy Německo, ochránit, aby se nestalo bolševickým. Tak to vždycky je. U vás to bylo, v Rusku to bylo. Vždycky se přišlo s určitým heslem a to nejlepší heslo to přitahuje. No a to bylo bránit vlast. Man muss sein Vaterland verteidigen. Stalin hat den Heiligen Krieg erklärt, den großen Vaterländischen Krieg. Stalin vyhlásil velkou vlasteneckou válku a my jsme prohlašovali, nebo naše vláda, naše propaganda prohlašovala, že Evropa bude zaplavena bolševismem a pak už nebude možné ji vzkřísit. Myslím, že se každý staral o sebe sama. Každý lží, protože mu bylo jasné, že když padne do zajetí, povede se mu hůře. A morálka? My všichni jsme chtěli domů. Přežít. Nic víc. Boje o soutěsku Obšár nabyly děsivého charakteru. Z tohoto protilehlého svahu se československé jednotky vrhaly do útoků, často beznadějných. V druhé polovině října už začalo nesnesitelné počasí a promočení vojáci v blátě svých úkrytů trpěli zimou. Ztráty dostoupily neúnosné míry. Československá pěchota, která na začátku operace čítala asi 3000 mužů, měla v bojích u Obšáru již jen několik set vyčerpaných vojáků. Navzdory silné dělostřelecké palbě vedené přes údolí zůstal v Nižném Komárníku jako zázrakem zachován tento dřevěný kostelík. Strmé svahy Obšáru jsou místem, které je z celé oblasti Dukalského průsmyku válkou snad nejvíce poznamenáno. Nejsilnější obranné postavení bylo pod vrcholem výšiny. Někde tady byly linie německých bunkrů a kulometných hnízd. Na kmenech starých stromů jsou zde dodnes patrné stopy po střelách. Příroda zde ani po 55 letech nedokázala zakrýt stopy války. Co
celý ten prostor byl zaminován, to bylo hluboké, kolem 100 metrů, protipěchotní miny. Takže s každým útokem, v podstatě s každou skupinou, která tady útočila, museli jít nějací ženisté a těch jsme měli velký nedostatek. Tak vojáci si potom našli svůj způsob, jak si probíjet cestou minovými poli, že šel do útoku, vzal si sebou dvoumetrový klacek a když přišel na okraj minového pole, tak začal mlátit před sebe klackem. Několikrát za den byl útok, vím, že to vždycky skončil, já nevím, po pár set metrech. Přitom ztráta jednoho raněného znamenala ztrátu pěti mužů, protože čtyři ho museli odnést. A nedovolí si žádný velitel ho nenechat odnést, protože ví, že by to byl konec jeho jednotky. Jestli by se někde raněnému neposkytla pomoc, tak pak by začal demoralizace, jinak ne. Tak to si, proto se musí vždycky vytáhnout. I za cenu, já nevím, všelijakých někdy i jiných obětí. Strašné bahno, neustálá mlha, neustálé deště a potom nikdy prostě nebylo dostatek prostředků k tomu, hlavně střeliva, aby hlavně dělostřelectvo mohlo každý den provádět nějaké silné dělostřelecké přípravy. Prostě nestačil dovoz. Jednou například generál Moskalenko, velitel 38. armády, nařídil dělostřeleckou přípravu, která měla trvat jednu hodinu. Náčelník štábu československého dělostřelectva Václav Drnek však věděl, že munice jim vystačí sotva na 20 minut palby. Tak jsem se ptal na armádu, jak to mám provést s tou dělostřeleckou přípravou. A dostal jsem odpověď asi v tomhle smyslu, víš, Drnek. První a poslední přepad, aby Moskalenko slyšel. A mezi tím, jak stačíte. Danuta Drnková měla v té době na štábu dělostřelectva na starost evidenci zásobování municí. Armáda v té době útočila, já nevím, na Krakov, čili že všechna munice šla především na ten úsek, kde se útočí. A my jsme byli v té době bokem, čili že tam se to jenom, jak se říká, přiživovalo. Tam skutečně, pokud jde o munici, nikdy není dost. Obraná linie Obšáru a okolní výšiny byly obsazeny jednotkami 168. pěší divize Wehrmachtu. Die Stellung ist mir sehr unangenehm in Erinnerung. Toto postavení mám v paměti jako velmi nepříjemné. Vím a mám to v duchu ještě před očima, že se tu skoro nedalo zakopat. Všude byl kámen a kusy skály, takže střely nepřátelského dělostřelectva a minometů nešířily jen vlastní střepiny, ale ještě k tomu úlomky kamenů, co dělalo velice ošklivá zranění. Kvůli tomu tu byly ztráty velmi vysoké. Já jsem také denně ztratil průměrně 25 mužů. A náhradníci taky nebývali vycvičení. To jsme se poprvé střetli s tím, že Němci mají už taky méně sil, poněvadž proti nám dělali dvakrát protisteč němečtí dělostřelci. Ve vítězství, nebo že snad zase potáhneme vpřed, v to už nikdo nevěřil, protože přesila protivníka, co do mužstva a zvláště v ohledu na materiál, byla obrovská. Myslím si, že jsme před sebou měli pokaždé desetinásobnou přesilu. Dojem přesily svědčí spíše o houževnatosti útoků Sovětů i Čechoslováků, než o jejich skutečné převaze. V té době už byly jednotky značně prořídlé. 18. listopadu na jednu ze sousedních výšin zaútočilo dělostřelectvo, aby připravilo cestu pěchotě. Následujícího útoku se zúčastnil i Vladislav Opočenský. Byla velká mlha. Slyšeli jsme jenom, jak praskaly ty stromy tam po těch výbuchách. A když to skončilo, tak říkám, chlapi, vyrazili jsme a šli jsme. A vidím ty mlze mezi těma roztřískanýma kmenama Němce. Jak se postavil,
Já jsem hodil tam ten granát a vidím, jak Němec vyskočil z toho zákopu a vidím další Němci v mlze, jak utíkají ze zákopu. A byli jsme jenom ve třech. V prvním bunkru viděl jsem mladého Němce, tak 17 roků, a slyšel jsem, jak se německy modlil. A vedle toho bunkru, co ležel ten Němec, byla halda beden, ve kterých byly granáty. Granáty, které jsem viděl poprvé, vypadalo to jako vejce a žlutý špunt takový. Říkám, oni každou chvíli udělají proti nám protiútok. Chlapci rozebrali ty granáty a čekali jsme. Vidíme v té mlze, že proti nám začala nastupovat rojnice těch Němců. Říčím, pane kapitáne, rychle pošlete chlapi. My jsme jenom tři, my to tady nemůžeme udržet. No jak jsem slyšel vzadu, jak pobízeli, jo. Tohle dostanete válečný kříže. Pane kapitáne, tenhle ještě žije. My jsme neměli čas se na ní koukat, protože proti nám Němci dělali útok. Věděl jsem, že mě nemůže ublížit, když jsem viděl, že je v agonii, že jo. Ten kapitán tam zastřelil, o tom se nikdo potom nestaral, že jo, na frontě. Ty pěšáci potom se rozběhli po tom place, kde ty Němci nastupovali. Přinesli si hodinky, některý dalekohledy. Já jsem v životě trofeje od Němců nebral. Mně to nedalo, já jsem měl pocit, že když si od nich něco vezmu, že mám prostě pocit, že mě taky zastřelej za to. Měl to takový podvědomí, víte, rozumíte, někdo byl chamtivý, chtěl si něco získat, ale podvědomí mi říkalo, nech toho, no co mě pomůžou hodinky, když mě zastřelej, že jo, třeba při jiným útoku. Průzkumníci byli často pověřováni úkolem přivést z německé strany živého zajatce. To byl úkol, který si asi normální člověk nedovede představit, dostat se do německé obrany, jo, třeba likvidovat část Němců a aspoň jednoho přivést živého, který by mohl mluvit. Takže na to musel být opravdu disciplinovaný člověk a hrozně, hrozně odvahy. A bylo to jako jedno z nejnebezpečnějších úkolů, který jsme vůbec mohli dostat. Většinou to dopadlo špatně, protože i naše chlapci někdy zařvali, protože to, říkám, byl to nadlidský úkol dostat živého Němce z jejich vlastní obrany. Hauptmann Hildebrand Walter byl jedním z příslušníků Wehrmachtu, který na vlastní kůži zažil situaci, kdy se jej sovětští vojáci snažili získat jako zajatce. S jednotkou horských myslivců byl nasazen u slovenské obce Štiavnička proti sovětským jednotkám. Und wir haben dann My jsme se pak do tohoto prostoru dostali 27. a 28. z rána jsme měli zaútočit. A sice na tento hřbet. Cíl útoku byla ta vyvýšenina nahoře. Já jsem ztratil spojení na svoji třetí četu. Toto spojení jsem chtěl obnovit. Pak jsem chtěl vstát a ležel jsem tam zase. A pak jsem si teprve všiml, že moje pravá noha byla nad kolenem prostřelená. To je také příklad, že je-li člověk raněn, necítí zprvu vůbec nic. Bolesti přijdou až asi po půl hodině. To je působením šoku.
Und dann kam mein Kompanietruppführer und wollte mir helfen. A pak přišel velitel roty a chtěl mi pomoci. Znovu to za námi třeskne a on leží na zemi také. Dann kam mein Melder. A pak přišla moje spojka a s tím se stalo totéž. Es ist etwas kurios die ganze Sache. Celá ta věc je trochu kuriózní, ale to Rusové dělali často. Když chtěli vědět, kdo je nasazený, tak lidi nezabíjeli. Vždyť nás mohli stejně dobře zastřelit. Nýbrž je jen poranili, aby pak získali zajatce a dověděli se, kdo naproti ležel. Velitel roty pak volal saniťáky, ale bojová vřeva byla tak silná, že zdravotníci to nemohli slyšet. Ti také na začátku nebývají bezpodmínečně v první linii. Proto jsem řekl, že to nemá cenu, že se musíme plazit zpět. A tak jsme se tedy všichni tři s prostřílenými stehny vlekli dozadu. Měl jsem vysoké holínky, vsunul jsem tedy levou ruku do holínky, aby se kost nemohla otáčet, protože to, jak známo, u střelných ran příšerně bolí. A tak jsme se tedy plazili. A v pořádku jsme se dostali zpět. Snad k tomu mohu říci ještě jedno. Já jsem měl to velké štěstí, že moje zranění způsobila normální střela a ti druzí dva je měli odvýbušné střely. A proto já tu nohu ještě mám, sice trochu kratší a křivou, ale těm oběma ostatním musela být amputována. Toto je skupina německých vojáků zajatá při bojích v oblasti Dukalského průsmyku. Postavení zajatců a zacházení s nimi je vůbec jedna z problematických stránek války. Já jsem viděl zajatců za války hodně, já jsem viděl jenom jednou, to bylo ještě za Kyjevem. Jsem viděl německého SSáka tehda v hodnosti, v té normální německé hodnosti nadporučíka, který, když ho vyslychali, tak plival po kolem sebe, kolem nás, nebo kolem těch lidí, co ho vyslychali, tak ho zastřelili. To jsem viděl poprvé, jinak já jsem neviděl, aby kterýkoliv náš voják udeřil Němce zajace. Neviděl jsem, protože my jsme zajace chránili jako oko hlavě, se jich měli málo a potřebovali jsme je. Ono se málo bralo do zajetí, víte. Dukla, po těch bojích, co tam jsme zažili, my jsme skutečně nebrali do zajetí moc. Hledali jsme důstojníka, jazyka, ale pokud ty takový ty podůstojník, tak to nepřicházelo úvahu, ale když byl důstojník, toho jsme chránili, až zase nám dával zprávy o svých jednotkách. To nám bylo jasné a známé, jak se zajatci zachází. A proto to snad také byla motivace držet post a bojovat. Ti kluci, co jako bojovali vepředu, tak tam samozřejmě často ani nešlo brát zajace, protože to byly takové podmínky, že prostě opravdu to se bojovalo do poslední té. Ale normálně vím, že většinou k zajacům se nejhůř chovali ti, kteří nebyli v těch bojových útvarech, víte. To jako, a to jsem nakonec zažila i potom tady, když jsme přišli do Prahy, tak nejhůř se chovali k Němcům lidé, kteří jaksi s odbojem a s tím neměli co společného. To je potom asi takovej pocit, jaksi vykompenzovat si vlastní nespůsobilost v době, kdy to bylo třeba dělat. Mě učili na výcviku, že se zajatci musíme jednat tak, jak bychom chtěli, aby se v případě zajetí jednalo s námi. Tak mě to učili v mé škole. V jednotce, kde jsem byl, dostávali zajatci, když u nás občas 2 až 3 dny zůstali, k jídlu totéž, co my.
Jenom my jsme dostávali 15 cigaret a zajatci dostávali 3 cigarety na den. A zacházeli jsme s nimi stejně tak, nechci říct jako s přáteli, ale tak, jak se sluší zacházet s lidmi. Tak jsem se to učil a také se tak chovali moji kamarádi, které znám. Jistě mohly existovat jiné případy, ty budou vždycky, ale já znám svůj okruh, kde jsem byl, a tam se nestávalo, že by se zajatci zacházelo špatně. Němci nám zajeli nějaký průzkum. Nemoc velký, průzkumnou hlídku, já nevím, do 10 lidí tak nějak zajali a my jsme potom všechny našli jaksi mrtví, ovšem ne jaksi postřílený, ale například douznali tady bedne napálený a takový všelijaký zvěrstva, který těma to, já jsem tady u toho nebyl přímo, ale říkali mi to lidé, kteří přímo u toho byli, že to je případ, který prostě mohu potvrdit, že tyhle věci dělali. Ty vojáci normálně jsme asi 6 nebo 7 přesně, jsme našli, že měli spalený obličeje. Obličeje znetvořený. My jsme ty vojáky normálně zabalili do stanových dílců. Druhý den pochodovali po této cestě německý zajatci. No a každý se musel na to podívat. I naši vojáci normálně, aby viděli, jaký jsou Němci, jaké zvěrstva používají i Němci. A pamatuju si, když jsme tady stali, nebo byli jsme zvědaví samozřejmě i na ty německé vojska, jak vypadají hrdinové, každý tvrdil ich nein. Ranění příslušníci Wehrmachtu se někdy mohli dostat také do rukou československých vojenských lékařů. Když došlo k situaci, že naše pěchota odváděla zajatého raněného Němce a šli přes naše stanoviště, tak jsem mu poskytl pomoc jako lékař kterémukoliv bojovníkovi, ať to byl Němec, Maďar nebo kdokoliv jiný z nepřátelské strany. S jedním raněným německým vojákem se v době bojů o Dukalský průsmyk setkala na ošetřovně i zdravotnice Irena Malinská. Některý z našich vojáků uhodil pažbu, tak ho omráčil a vzali ho s sebou do naší nemocnice. Paní doktorka Englova mě tenkrát snažila se naučit píchat intravenozní injekce. Tak na něm jsem se učila dělat ty intravenozky. Tu glukózu jsme mu dávali, glukózu a fyziologický roztok, to bylo absolutně neškodné, že naopak glukóza se dává těžce raněným. A vím, že když jsem k němu přišla poprvé, tak on mě říkal, Freudan, říká mě, slyšno, já mám děti ve Frankfurtu, nezabíjejte mě. On myslel, že ho jdu zabít tou injekcí. Já jsem říkal, v životě bych nikomu něco podobného neudělal, především jsem byla ošetřovatelka, ne voják na zabíjení a ne člověka bezbranného, že to absolutně nepřišlo v úvahu. Takže jsem se na něm naučila ty injekce, on už potom mě znal, už celkem vlídně mě přijímal, ale přišli, nevím z kterého oddělení, vyšetřovat ho. Chtěli zjistit, co se děje na německé frontě, na německé straně. Neustále pokračující boje na jih od Dukalského průsmyku se změnily v nepřetržitou agonii. Dny splynuly ve vlekoucí se řetěz útrap a smrtelné únavy. Lidé byli promočení, lidé dostávali chleba mokrý, poněvadž to prostě jinak nešlo. Když ho měl půl dne v tormě, tak mu začal plesnívat a stravování bylo ne slabší, ale nepravidelné. Voda žádná, lidé nám tam pili vodu z kaluží, poněvadž jsme nemohli zásobovat čajem. Zásobování z kuchyň 4-6 kilometrů, prostě nebyl dostatek sil, abychom to mohli nosit. A vozejky nebo ty polní kuchyně se nikam nedostaly. Prostě morálka upadla a ztráty. Po takové době, jo, už to berete tak nějak řemeslně. Už jednak si člověk neuvědomuje nebo nepřipouští možnost ranění nebo smrti. Vždycky se říká, zítra bude útok, bude to blbý, to jich tam zůstane. Jich, ne já, ne my dva, jich.
Po zvednutí bojové morálky mužstva zdeptaného vyčerpávajícími boji se měli starat o světoví důstojníci. Osvětové oddělení vydávalo přímo v polních podmínkách armádní noviny, které se tiskly nedaleko první linie a kromě toho také tiskoviny s jednoduchým kulturním obsahem přístupným všem vojákům. Osvěta měla ovlivňovat i nálady v mužstvu, jak například dokládá tento tajný rozkaz o potírání šířících se panických pověstí. Přes osvětáře procházely také návrhy na vyznamenání. Osvětoví důstojníci byli často komunisté, přestože těch byl v té době v celém sboru jen nepatrný počet. Jedním z osvětových důstojníků první brigády byl Bedřich Kopold. To složení jednotky bylo tak různorodé. Měl jste tam základní kádr, ale měl jste taky přeběhlíky ze slovenské armády. Měl jste tam lidi, kteří prošli gulagem. Měl jste příslušníky bývalé maďarské armády, kteří se dostali do zajetí a kteří ve velkém počtu přišli na Duklu. Měl jste volínský Čechy. To bylo tak různorodé, že úkolem osvěty, která měla připravovat lidi pro boj, bylo najít pojítka, která by se lidi stmelovala. Jedním z takových pojítek byla nenávist vůči Němcům, jak výmluvně dokládají titulky armádního tisku. Kromě této základní agitační funkce však noviny obsahovaly i ryze informativní články. Typickým tématem bylo zveřejňování hrdinských činů a vytváření vzorů pro vojáky. Obě strany se snažily podlomit morálku protivníka také psychologickými prostředky. Takovéto letáky psané azbukou například šířili Němci mezi sovětskými jednotkami. Vyzývají v nich vojáky, aby se dobrovolně vzdali a přešli na německou stranu. Osvětoví důstojníci vedle jiných svých úkolů prováděli propagandu proti nepříteli. To znamená, že se zařízením, které se stávalo ze zdroje elektrického, z tlampače, z gramofonu a z mluvítka, z mikrofonu, se přiblížili k německým pozicím, zahráli hudbu, připoutali pozornost, četli nejnovější zprávy v německém jazyce, vyzývali k přechodu, k zanechání války, vyzývali, aby vyvodili důsledky z nesmyslnosti války. Oni někam postavili reproduktory a pouštěli k nám, že nejkratší cesta domů vede přes zajetí. Ešu si vzít sebou a tak dále a tak dále. Ale pravda byla ta, že to nebyla nejkratší cesta domů. Poslední ze zajatých se vrátili domů po 10 letech. Zatímco jednotky 38. armády na konci října 1944 stavěly prolomení ob na posledním karpatském hřebenu, Němci zcela potlačili slovenské povstání, kvůli kterému vlastně karpatsko-dukelská operace vznikla. 30. října vpochodovali vítězné jednotky S do někdejšího centra povstání Banské Bystrice. Po 8 týdnech strašného teroru oslavilo krásné slovenské město svoje osvobození. V slavnosti přijel slovenský prezident dr. Tiso a velitel německých oddílů na Slovensku SS Obergruppenführer Höfle. Na území obsazeném okupační armádou se civilní obyvatelstvo dostává do velmi těžké situace. Je vystaveno všem rizikům a nemá možnost se bránit. Tak tomu bylo i v případě slovenského venkova. Wenn wir in einem Dorf waren, war so. Když jsme byli ve vesnici u civilistů ubytováni v jejich domech, byly tam vždycky příjemné vztahy. Ti lidé se nás samozřejmě také ptali, co se děje, a my jsme od nich rovněž dostávali informace. Staré ženy nás, mladé kluky, litovaly, když jsme sešli z hor dolů. Dobili jsme stanoviště, pak jsme přišli do vesnic, byli jsme pochopitelně úplně mokří a oni natahovali šňůry, na které jsme si pak věšeli prádlo. Jasně, že tito lidé měli jistý strach, protože německá armáda stále více ustupovala. Pokud by nás eventuálně nějak podporovali, že pak budou vystaveni represím, až přijde sovětská armáda. Dokud jsme tam ale byli, chovali se vůči nám korektně. Nemluvím, a ty zachovali proti nám, ale obyvatelstvo se chovalo korektně. Civilisté ti chtějí přežít, chtějí zachovat svůj majetek, chtějí se udržet.
A tomu se dá rozumět, že zdraví armádu, která přitáhne. A to byl asi i tento případ. Samozřejmě asi neodmítli požadavek po vodě, po mléku nebo po něčem takovém, protože si mohli spočítat, když to nedají, že to bude odebráno násilím. Kdyby to bylo tak, že všichni Slováci straní Němcům, tak by k tomu povstání nemohlo dojít. Neustávající nápor 38. armády nakonec přinesl úspěch. 27. listopadu vojska německou obranu prorazila a zbylým jednotkám Wehrmachtu hrozilo, že se dostanou do obklíčení. Ale pak ústup, protože Rusové tady vpravo už prorazili a tady vlevo také. A jen tam byla volná mezera. Tam jsme se stáhli. Směrem na Svidník. To nebylo daleko a tam jsme zase zaujali postavení. Moskalenkova 38. armáda postoupila až ke Svidníku a zatlačila Němce za řeku Ondavu, kde se zachytili na další obranné linii. Dodneska obdivují statečnost těch našich rod, i když slábli, i když, jak jsme říkali, těch bodáků bylo čím dál tím méně, tak jsme ten bojový úkol splnili. A to je třeba ocenit, protože v historii nemáme něco obdobného, kde bychom mohli říct, že byly boje tak složité a tak tvrdé, jako bylo karpatsko-rukavská operace. V těchto místech na břehu Ondavy pak fronta stála až do ledna následujícího roku. Tady karpatsko-rukavská operace skončila také pro příslušníky 1. československého armádního sboru. Místo 5 dnů trvala 2,5 měsíce. Otevřela cestu na území republiky, ale její původní cíl, pomoc slovenskému povstání, splněn nebyl. Avšak po celou dobu trvání vázaly boje o dukalský průsmyk vojska Wehrmachtu, která tak nemohla být nasazena jinde. Ztráty československého sboru, který byl celý tvořen dobrovolníky, dosáhly zhruba 6 tisíc mužů, z toho asi 2 tisíce mrtvých. Počet padlých na německé straně se odhaduje přes 10 tisíc. Nejvyšší oběť zaplatili sovětští vojáci. V celém pásmu útoku zde padlo téměř 20 tisíc rudoarmějců. Trvalo ještě půl roku, než se vojáci 1. československého armádního sboru dostali do Prahy. To už byla docela jiná armáda, než která bojovala o dukalský průsmyk. Doplnili ji vojáci zmobilizovaní už na území osvobozované republiky. V těchto chvílích euforie z vítězství by nikoho nenapadlo, co se stane za několik let, jakmile se k moci dostane komunistická strana. Proti takzvanému vnitřnímu nepříteli budou prováděny čistky v armádě, budou zatýkáni, vězněni a popravováni příslušníci zahraniční armády ze západu i východu. Že mnozí vojáci tak budou likvidovat své bývalé, kteří spolu s nimi kdysi bojovali proti společnému nepříteli. To je však už zcela jiná kapitola československých dějin. Osudy těch, kteří bojovali o dukalský průsmyk, měli za vlády komunistů trpký epilog. Živí i mrtví vojáci posloužili otupující propagandě takzvaného bratrství se Sovětským svazem. Komunistická ideologie parazitovala na obětech prostých rudoarmějců i Čechoslováků. Výsledek byl horší než zapomnění. Téma dukalských bojů se zcela zprofanovalo a každý jím byl znechucen. Paradoxem dějin je, že drtivá většina příslušníků 1. československého armádního sboru, zejména volinští Češi, byli odpůrci sovětského režimu, protože jej kdysi poznali na vlastní kůži. Pravda se vytrácela pod nánosem pozdějších interpretací a překrucování faktů. To je ostatně často úděl těch, kteří se stali součástí historie. Těmto vojákům však nikdo nemůže upřít úctu, která jim náleží, stejně jako všem příslušníkům Československé zahraniční armády ve druhé světové válce.